Tata. Takže Viktore. To je pro tebe, jo, taky. Tak si dej. A ještě by se mi chtěl věnovat tady vašim kamarádům, co se za námo přišli podívat. Takže to je i pro ně. Jo, a ještě je to pro Puška z Velhardic. Ta hradí mi už hezky jedy páče.